Ve včerejším videu se s vámi Marek podíval na všechny zajímavé podpisy v rámci otevření trhu s volnými hráči. Dnes se ale zaměříme pouze na české hráče, kteří před sezonou 2022-23 změní své působiště a že jich teda bylo tentokrát fakt hodně. Palát, Kaše, Kubalík, Rytich, ale já vám všechno nemůžu říct už na začátku. Já jsem Libor a vítám tě na kanále Hokej Netradičně TV. Co se dozvíte v dnešním videu? Češi, kteří podepsali novou smlouvu, jejich předešlá sezóna a detaily kontraktu. Na začátek musím poděkovat všem, kteří se rozhodli podpořit naši tvorbu zakoupením jedné z úrovně členství. Děkujeme lidem na úrovni trenér, což je Pat a Mat, Jiří Ryšavý, Mário Jan Haliena, Gordy, Fifik Hokejista, Samo Kaliček a Kelminator.cz a také našim generálním manažerům, což je Marek Beňuš, Tor 93, Mirek M, Dušan Galádík, Milanko Brodec, Pavlis 97, Radek Sasínek a Vlachy. Díky, bez vás by to nešlo, borci, moc si toho vážíme. Jan Ruta. Již před otevřením trhu s volnými hráči vyplavalo na povrch oficiální info, že Ondřej Palát a Jan Ruta se s Tampou Bay skutečně na nové smlouvě nedomluvili a v následujících dnech si budou hledat nové angažmá. Obránce Ruta, který v posledních letech laboroval se zraněními a s týmem prodlužoval vždy jen o 1 až 2 roky, se stal paradoxně prvním českým hráčem, který si na free agency našel nové angažmá. Zájem o jeho služby totiž projevil Pittsburgh, který mu nabídl 3letou smlouvu s ročním výdělkem 2,75 milionů amerických dolarů a to se snad ani nedalo odmítnout. Ruta je defenzivním typem obránce, který v posledních letech kryl záda ofenzivnějšímu Viktoru Hedmanovi. Bolts na něj pěli chválu hlavně díky jeho spolehlivosti v zadních řadách, avšak žádný větší finanční obnos mu nikdy nedarovali. Největší peníz si doposud vydělal ve své druhé sezóně v Chicagu. Jednalo se o ročník 2018-19, kdy dostal zaplaceno 2,25 milionů dolarů za rok. Právě tato sezóna se mu ale příliš nepovedla. Spadl až na farmu a byl vytradován do Tampa Bay. U Lightning pak podepsal 2 smlouvy a obě mu garantovaly výdělek pouhých 1,3 milionů. Je tak jasné, že po 2 Stanley Cupech a po chvále, kterou na něj všichni pěli, chtěl prostě delší kontrakt než jen na rok a taky chtěl trošku přidat. Tampa má ve své kase ale totální prázdno a pár milionů navíc už se zkrátka nenašlo. V Pittsburghu si Ruta vydělá více než jednou tolik, co v Tampě a konečně podepsal smlouvu alespoň na 3 roky. Dosud byl totiž zvyklý pouze na krátké kontrakty. David Rittich. Po sezóně, kdy u Nashvillu plnil roli brankáře číslo 2, ale ani v této pozici absolutně neobstál, se muž odhadoval návrat zpět do Evropy. Jenže Big Save Dave, jak mu říkali fanoušci Calgary v jeho nejlepší formě, se v NHL drží zuby nechty a nechce se vzdát svého velkého snu. Překvapivě po něm sáhl Winnipeg, který Davidovi nabídl roční kontrakt s výdělkem 900 tisíc dolarů, takže je to docela podobná smlouva jako ta minulá s Nashvillem. Víc si David nemůže diktovat a myslím si, že ani nediktuje. Ty časy jsou pryč. Dejme si ruku na srdce, ani tady David nebude jedničkou a není snad nic, co by ho do této role mohlo dostat. Connor Hellebuck je na míle jinde a nikým neohrožován. Rittich bude plnit roli backup golmana, aby si Hellebuck mohl občas oddechnout. Je jasné, že konec Rittycha v NHL se pomalu ale jistě blíží. Mohl už klidně přijít před 2 lety, ale David se snaží osud ještě nějak zvrátit. Pokud se mu další sezóna povede a osvědčí se jako dvojka, která těch pár zápasů za sezónu zkušeně zvládne, klidně může přidat ještě pár dalších sezón. Jenže už nikdy se nedostane do té pozice, co měl tehdy v Calgary, kdy byl jedničkou a mohl se prosadit, jenže nepodařilo se. Snaha se cení, ale vypadá to jako konec jednoho smutného příběhu. Přitom David na to fakt měl a v prvních sezónách mě osobně docela oslnil. Dominik Kubalík. Jak už všichni moc dobře víme, Chicago zahájilo rebuild a prodali prakticky všechno, co se hýbalo. Tedy až na Patrika Kanea a Jonathana Tavese, tedy zatím. U Hawks tak nezůstal ani Dominik Kubalík, který v sezóně 2019-20 zaznamenal doslova raketový start do nejlepší hokejové ligy světa. Za 77 zápasů si tehdy připsal 34 gólů, což i s asistencemi dělalo 54 kanadských bodů. Jenže jak šel čas, Kubalík dostával v Chicagu méně a méně prostoru. Začalo se věřit jiným hráčům a český snajper na to doplácel. Kubalík je skutečně ryzí střelec a vedle sebe potřebuje někoho, kdo bude tvořit hru a kdo mu přihraje v ideální moment.
Jenže když byl Kubalík odsunut do třetí formace, vedle spíše defenzivněji založených hráčů, co měl potom dělat? Na své oblíbené přesilovky vůbec nechodil, za zápas hral ani ne 15 minut a jeho úkoly byly úplně jiné, než mu vyhovují. Loni získal za 78 zápasů 32 bodů, z toho pouhých 15 gólů. Všichni přitom věděli, že Kubalík ten potenciál má. Už ve své první sezóně na sebe ukázal, dal 34 gólů a to už něco Van Gaal sakra znamená. Jediná cesta tak byla odchod a ten by se nejspíš odehrál, i kdyby žádný rebuild nebyl. No, Kubalík zamířil na trh volných hráčů a za pár hodin si splácl se Stevem Eisermanem. Dominik podepsal dvouletý kontrakt s Detroitem Red Wings s ročním výdělkem 2,5 milionu dolarů. Zní vám to jako nízká částka? Docela je, jenže Kubalík skutečně poslední roky výkonnostně upadal, ať už to bylo kvůli čemukoliv. Jeho hodnota klidně mohla jít směrem ke 3 milionům podle mého názoru, ale rozhodně ne nad. Detroit tak zdá se postaví produkci gólů hodně na zlatých českých ručičkách. Jeden snajper už tam je, Kuba Vrána, a druhý jej nyní doplní. Pro Dominika je to skvělá příležitost, jak se pořádně restartovat a opět do toho naskočit. V týmu Red Wings myslím si bude panovat v následujícím ročníku skvělá atmosféra a po letech se bude cílit na playoff. No a v týmu navíc bude mít Dominik i české kamarády, Filipa Hronka, Filipa Zadinu a Kubu Vránu. Klapne to a ukáže nám Kubalík opět svou předešlou formu a potvrdí opět Stevie Eisermann svou pověst zloděje? Napište nám to dolů do komentářů. Andrej Šustr. Kariéra Andreje Šustra v zámoří se zdála být u konce. Všechno tomu nasvědčovalo. Pojďme se ale podívat ještě trošku do historie. Po letech Tampě a následném tradu do Anaheimu v roce 2019, kde odehrál téměř celou sezónu ve farmářské AHL, se uklidil na 2 roky do KHL, kde oblékal dres čínského Kunlunu. Jenže Tampa měla českého zadáka stále v hledáčku a po dobrých výkonech v Evropě a na reprezentační scéně mu dala novou šanci. Šustr bojoval o prostor na farmě a do NHL se podíval na 15 zápasů. Poté se stal stejný osud jako v roce 2019 a Tampa jej vytradovala opět do Anaheimu, kde ale nyní hrál v hlavním týmu a odehrál tam dalších 25 utkání. Po sezóně mu však končila smlouva a opět visel ve vzduchu návrat do Evropy. Jenže Schuster se podobně jako Rittich zuby nechty v NHL stále drží a minimálně rok jej tam ještě uvidíme, tedy možná. Schuster podepsal roční kontrakt s minimální gáží u Minnesota Wild, u kterých se může stát 13. českým hráčem, jenž obleče jejich dres. Jenže jedná se o dvoucestnou smlouvu, takže o svůj prostor dost možná bude muset bojovat na farmě. Jen to potrhuje fakt, že Schuster zřejmě jinou možnost ani neměl, ale po NHL natolik touží, že zkrátka bere všechno. Pro Minnesota jde o dobré rozšíření kádru na postu obránců. Schuster je schopen zahrát solidně v levním týmu, ale nebude se zlobit, když pár zápasů stráví na tribuně nebo na farně. Zkrátka bere to, co se zrovna namane. Ondřej Kaše. To, že má Ondřej Kaše obrovský talent a potenciál, o tom se ani nemusíme bavit. Jenže zranění a hlavně časté otřesy mozku jeho kariéru neustále sužují a tak se z velké naděje pomalu stal tuctový hráč, jehož osud v NHL byl jednu dobu dost nakloněný. Po nešťastném angažmá v Bostonu, kde odehrál pouhých 9 zápasů, mu dalo roční šanci Toronto a ono to najednou fungovalo. Sice se zraněním úplně tak nevyhl, často pauzoval, ale zranění většího rázu se mu tentokrát vyhýbal a tak odehrál docela solidních 50 zápasů, ve kterých si připsal 27 bodů. Toronto bylo nadšeno z jeho důrazu, odhodlání a jeho univerzálnosti. Byl schopen zahrát kvalitně v první formaci vedle Austona Matthewse, ale nestratil se ani ve čtvrté defenzivní brázdi. Zkrátka, kam ho postavili, tam hrál a velmi dobře. Toronto údajně mělo zájem o pokračování a českému forwardovi nabídli smlouvu na 1 rok v hodnotě 1,5 milionu dolarů. Se stejnou nabídkou ale zakrátko přispěchala i Carolina Hurricanes a Kaše se rozhodl právě pro ně. Těžko říct, co v tom hrálo roli. Přeci jen Toronto si práci Kašeho dost chválilo a měli s ním trpělivost i přes časté absence. Na druhou stranu, kdo by chtěl hrát v Torontu, které nepřekročí první kolo, když může bojovat o Stanley Cup za Carolinu. Ale rozhodnutí dejme stranou. Kaše se po vleklých problémech konečně dostává do tempa a pokud své zlepšení potrne i u Caroliny, další kontrakt už může být delšího rázu a i s vyšším výdělkem.
Hlavně, a to musím zaklepat, žádná zranění. Ondřej Palát. Na draftu v roce 2011 si jej z 208. místa vybrala Tampa Bay a právě tam strávil Ondřej Palát celou svou dosavadní kariéru. Ondra byl neodmyslitelnou stálicí sestavy Bolts, prakticky v každém ročníku se dostával nad 50 bodů a v roce 2017 vybojoval novou pětiletou smlouvu s roční gáží 5,3 milionu dolarů, což jej pomalu pasovalo do role klíčového hráče celého týmu. Jenže právě následující sezóna 2017-18 a 2018-19 jeho platu až tolik nenasvědčovalo. Jeho výkony šly dolů, objevila se zranění a za oponou se pomalu začalo šuškat o jeho výměně. Ještě, že to ale Tampa tehdy neudělala. Palát se dal znovu do pořádku a začala zběsilá jízda. V následujících dvou letech získala Tampa dvakrát Stanley Cup a český forward byl naprosto klíčovým článkem. V playoff se z něj stala totální mašina a sbíral jeden důležitý gól za druhým. Bodově nejpovedenější playoff zažil letos, kdy nasbíral za 23 zápasů 21 bodů. Tampa ale bohužel třetí Stanley Cup v řadě nezískala a bylo jasné, že někdo bude muset z kola ven. Spoustě hráčů totiž končily smlouvy a všichni se pod našlapaný platový strop prostě nevejdou. Pomyslný černý Petr padl mimo jiné i na Jana Rutu a strůjce posledních úspěchů a playoff mága Ondru Paláta. Ten od Tampy údajně nabídku dostal, ovšem nedala se brát v úvahu, její délka ani její hodnota. A tak se Palát vydal na trh volných hráčů, kde o něj byl velký zájem. Jeho služby nakonec ulovilo na 5 let New Jersey Devils. Ročně si pak přijde v průměru na 6 milionů dolarů. To už je docela slušná částka. Ve smlouvě navíc zahrnuta klauzule, podle které Palát nemůže být vytradován. Mnoho lidí říká, že je to dost velká škoda. Z týmu, kde vyhrál 2 Stanley Cupy, míří do klubu, který hraje v druhé polovině tabulky. Ale z pohledu Paláta to zkrátka dává smysl. Ono by se asi našlo víc klubů, který by Palátovi zaplatili 6 milionů, jenže hodně důležitá byla i samotná délka smlouvy. Palátovi je 31 a chce co nejdelší kontrakt, co to půjde. Nechce podepisovat někde na 2 roky jako Jan Ruta, on si může dovolit víc. Devils nabídli zajímavou kombinaci dobrého platu a dobré délky, která je výhodná pro klub i pro Ondru. A ti, co říkají, že playoff a úspěchu může zamávat, není tomu úplně tak. New Jersey se sice nedaří, ovšem tým tvoří nové mladé jádro a věřím, že za pár let budou zpátky na svém vrcholu. Nebude to zítra, nebude to pozítřku, ale pomalu se bude blízkat na lepší časy. Stanley Cup za těch 5 let s Palim asi nezískají, ale do playoff se určitě několikrát podívají a budou rok co rok lepší. Co říkáte na výměnu Paláta do New Jersey Devils? Těšíte se na něj? Napište mi to dolů do komentářů. Lukáš Klok. Přesouváme se k podpisům, které se moc nečekaly. Tohle není vůbec nic špatného vůči Lukášovi. Klok je za poslední roky nejlepším naším obráncem na evropských kluzištích a moc jsem mu přál, aby nějakou šanci dostal. Z české extraligy přes Slovan Bratislava, přes KHL a přes Finsko se nakonec svého snu dočkal a podepsal dvoucestnou smlouvu s Arizonou Coyotes. Kdo neví, tam podepsal před nedávnem i jeho parťák z reprezentace Ronald Knott. Obnoví se jejich spolupráce? Arizona zkrátka riskuje, ale nemá co ztratit. Poohlíží se do Evropy po hráčích, před kterými zůstaly dveře NHL zavřené, ale přeci jen by mohli mít šanci. Krásným příkladem je Karel Vejmilka. Draftoval jej myslím Nashville, ale větší zájem o něj nikdy neprojevil. Ani žádný jiný tým. Z ničeho nic se objevila Arizona a v Karlovi objevila skrytou jedničku. Objeví podobný potenciál i v duu Knut a Klok, to uvidíme v následujícím ročníku. Martin Frek. Roky jsem za nejvíce nedoceněného českého hráče současné NHL považoval Tomáše Noska, ale on je to spíše jeho bývalý kolega z Detroitu Martin Frek. Ten totiž má potenciál hrát v týmu Top 6 forwarda, on je rozený snajper a má skvělou ránu. Jenže když už se ho nějaký tým vezme, utápí ho na farmě a když se to zdá být na dobré cestě, přijde zranění. V Los Angeles to vypadalo konečně na tížený průlom mezi elitu. Po zápasech na farmě se přesunul do NHL a tam za 17 zápasů získal 8 kanadských bodů, čímž si vybojoval jednocestnou smlouvu s Kings. Jenže pak zranění a po něm už nic nebylo jako předtím. Frk nastupoval výhradně na farmě a do NHL se podíval už opravdu jenom na skok. Přitom na farmě byl naprosto neuvěřitelný. Podívejte se na jeho čísla.
58 zápasů, 40 plus 33. Bomba. King se nakonec rozhodli, že jeho služby už nepotřebují, ale oferka projevilo zájem St. Louis Blues. Bohužel je to opět jenom roční a k tomu dvoucestná smlouva. Frk tak opět bude muset nejspíš přesvědčit na farmě a moc tomu nevěřím, že by se mezi top 6 hráče u Blues prokousal. Nicméně mu fandím, protože se mi jeho hra strašně líbí a moc bych mu přál, aby se Van Hal konečně natrvalo usadil. Je mu 28 a je na to už nejvyšší čas. Vítek Vaněček. Ještě před otevřením trhu s volnými hráči změnil působiště Vítek Vaněček, jenž byl bez smlouvy vytradován do New Jersey. Tam se bude o čas brankoviště dělit s Mackenziem Blackwoodem, mladým kanadským golmanem, od kterého se čekalo mnoho, ale zatím toho moc nepřišlo. Vaněček tak má podle mého šanci stát se jedničkou týmu a pomoci nakopnout tým k lepším zítřkům. Bude to mít ale těžké. Capitals a Devils jsou aktuálně v trochu jiné situaci. Vaněček nám ale v minulých letech ukázal, že chytat zkrátka umí. V Capital se hodněkrát ukázal v dobrém světle, nicméně pořád jsem měl pocit, že vedení bralo jako jedničku Samsonova, který ale nechytal vůbec dobře. Playoff začal Vítek solidně, jenže pak jeden nepovedený zápas a už chytal jenom Ilja. A ten nechytal taky dvakrát dobře, vždyť vypadli. I přesto se ale Vaněček do branky už nevrátil. Vaněček zatím nemá podepsanou smlouvu, ale je chráněným volným hráčem a půjde k arbitráži. Pavel Zacha. Vaněček přišel a Zacha za pár dnů odešel. K odchodu Pavla Zachy už se schylovalo delší dobu. Český univerzál zkrátka nenaplnil svůj potenciál. Vždyť na draftu byl vybrán jako šestý v pořadí. Během svého působení v NHL sice ukázal jiné přednosti, než jsou jenom body, je skvělý na oslabeních, má dobrou poziční hru a hru do těla, ale to je sice pěkný, avšak od šestky draftu prostě čekáte i ty kanadské body a ty nikdy nepřišly. Zachovo maximum je 36 bodů z loňské sezóny, kdy odehrál 70 zápasů. Je to slabé. Devils tady logicky hledali Zachovy nové působiště a to našel v Bostonu v rámci výměny za Erika Haulu. A právě tady by se mohlo Zacha konečně chytit. Bruins zoufale potřebují centra do druhé formace a právě tam by mohlo být Zachovo místo, pokud teda ještě nepodepíše David Krejčí. To by se s Pavlem ještě muselo trochu šachovat. Buď by spadl na centra třetí formace, na což už byl zvyklý i z New Jersey, a nebo by šel do nějaké formace na křídlo, které taky už několikrát hrál, je to univerzál. Ukáže se konečně Zacha, nebo je to další mladá vyhaslá hvězda? Napište mi váš názor dolů do komentářů. Jaroslav Halák. Abych nezapomněl na slovenskou stopu, tak novou smlouvu podepsal i brankář Jaroslav Halák. I když bylo angažmá ve Vancouveru všelijaké, i v 37 letech v nejlepší hokejové lize světa stále pokračuje. Na rok si jej pojistil New York Rangers, kteří se v rámci tradu zbavili své původní dvojky Alexandra Gorgieva, no jejich rezervní brankář na farmě Adam Huska už v klubu nepokračuje. Halák si ročně vydělá 1,5 milionu dolarů a bude plnit roli dvojky za Igorem Šestěrkinem. Moc prostoru za ním asi nedostane, ale v 37 letech asi ani chtít víc nemůže. Je rád, že je stále součástí kolotoče NHL. Těch přesunů z české strany bylo opravdu hodně, ale máme to konečně za sebou. Jaký podpis se vám nejvíc líbil? Užili jste si otevření trhu s volnými hráči? Napište mi odpovědi na moje otázky dolů do komentářů a pojďme společně diskutovat. Já vám děkuji za slednutí, zanechte like, odběr, zvoneček, komentář, však už to znáte. Přeji vám příjemný zbytek dne a těším se na vás zase příště. Ahoj.